Matěj Rupert. Dobrý večer, děkuji vám za vřelé přijetí, to je krásný. Já se tady hnedka cítím jako doma. Takže jako doma otázka. Na koncertě z kapely Monkey Business? Ano, ostatně ale takhle to znělo jako no, kdyby tady měl koncert skupina, kdyby tady měla koncert skupina Monkey Business. Ale ty to obstaráš celé sám. No, já doufám, že budeš zdatně sekundovat. Ty mluv, já na to hodím otázky. Ale samozřejmě zpěvá kapely Monkey Business, 9x hudební ceny Anděl. Máte jako kapela, ty sám, ano. Dvakrát tuším, jako zpěvák roku. Dvakrát. A chystáte novou desku, to mě zaujalo. Protože přesně jste tak. Aha, no, tak my jste teda úplně v začátcích. Ale název už máte, ne? Ne. Ne. Tím se většina kapel tím začíná. My jsme, jako většina kapel začíná vynálezem názvu. Ano. Což je jedna z nejzásadnějších a nejvtipnějších a nejhezčích okamžiků kapely. Jak dlouho vám to trvalo, ty Monkey Business? Asi 4 nebo 5 dnů. Bylo to kousek odsaď na Smíchově. A jako padaly tam třeba, do dneška si pamatuju třeba, že bychom se jmenovali Hugo Haas. Nebo Stars of Extras. Hvězdy komparzu. No jasně. No a tak podobně. Ale zlatý Monkey Business. Já si myslím, že zlatý Monkey Business, přesně tak. No ne, to je krásný. Prosím tě, ale teď bude nová deska zpívaná v češtině? Ano, my jsme se rozhodli, že chceme to prolomit a chceme udělat novou desku celou v češtině. A ty jsi přitom dlouho zpíval anglicky, takřka odpozor. To jo, a přiznám se, že jsem taky měl dlouho takový jako ostych k vlastnímu rodnému jazyku, že jsem měl takový pocit, že to, mi to nejde a že to tak jako nezní. Ale my jsme pak udělali s Romanem takový boční projekt Neruda, kde zpívám česky a vlastně jsem si pak jako vlastně vzpomněl na to, že jsme to vůbec neřešili, automaticky jsme tu disku udělali v češtině, ale to byl úplně jiný styl hudby, než hrajeme z Monkey Business a já si za ní stojím a myslím si, že vůbec není špatná, že tam nezpívám špatně, takže to byl jeden třeba taky takový zlomových okamžiků, kdy jsem si uvědomil, že to asi nebude úplně zlý. No, máme vlastně novou posilu, nebo teď už ne novou, ale z kapely odešla Tonya Graves a nahradila ji Tereza Černochová, čímž to pádem ta čeština ještě dostává daleko ještě větší smysl. Přes no, Tonyou jako... Ale to by šlo blbě. By šlo, no ne, ona mluví Tonya velice roztomile česky a dobře. Roztomile, jo! Ano. A když zpívá Martu Kvišovou, tak je to ještě roztomilejší. Mohli jste místo vznít Chantal třeba, ta zpívá taky. To je zajímavá myšlenka, zdělo by to podobně. Ano. Ale zase se mi líbí, jak jsme jako, jako v dnešní takový trošičku svázaný době té korektnosti, že jsme jednu černošku vyměnili za Černochovou. Že to je vlastně já myslím, tak. Že... Jo, udrželi jste to. No, udrželi jsme to. Angličtina u tebe bude chybět, protože ty jsi s angličtinou začínal, my tady máme důkaz. Ježíši Kriste. No, Ježíši to tam, ale... No. Umíte zpívat nebo rád zpíváte? No, tak rád si zaspívám občas, no. A že byste nám písničku zaspíval tady na kameru? No já teďka si potřebuji zatelefonovat a pospíchám a tady jsou lidi všude. Tolik lidí tady není a to bude jenom na chviličku, prosím. No já nevím, tak co, ale... Jestli máte nějakou skupinu třeba, která se vám líbí, jako... Beatles asi jako každý, že jo, tak... No já nevím. Nějakou písničku, snad vám... Tak dobře, no, tak... Oh, I need your love me, yes, I need you, na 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 na. Tak je, no. Oh, I need your love me, yes, I need your love me. No já musím říct, a ty si... Já jsem si zrovna u tebe říkal, že tuhle tu potupu ty mě nikdy neuděláš. Ne, počkej, tam je třeba ale říct, že ty jsi byl zkorumpovaný, že jo? Zkorumpovaný, no lehunce je vlastně, no. Jo. Já už to taky vysvětluji po několikátý, ale ten pořád tak trochu připravovala i moje maminka a maminka mýho nejlepšího kamaráda Jakuba Švejdy dělala hlavní produkční. Tohle to byl druhý díl a nikdo ten pořád tenkrát neznal. To znamená, oni když chodili po ulicích a ptali se lidi, jestli si nechtějí zaspívat, tak všichni říkali ne, protože nevěděli, co to je. Jasně. Takže oni hledali různě po castingových agenturách nebo po různých známých lidí, kteří třeba trochu umějí zpívat. A jestli by do toho pořadu nešli, já jsem řekl, že ne. No ale pak mě zkorumpovali a dostal jsem za to 5 000 korun, člověče, se někoho u tebe.
Rozdíl je v tom, že tehdy, pokud vím, si to přepočítával na žvejkačky. Na co dnes? To už taky ne. To už taky ne. Ale bylo to tak, že pravda, to je, mě bylo myslím 17 a to je takový ten věk, kdy jako ještě jednou rukou držíš angličáka a druhou už jako tatínkův zajímavý časopis, že to je takový jako, a už si začínáš dost vehementně všímat toho, že spolužačky mají cosi pod tričkem. Jo, jo. Dobře. Takže, takže ty peníze se tím pádem už od těch angličáků dost vzdalujou. No jasně, kautum. Ale ty jsi pak šel na konzervatoř, to jsi, tam nezůstal dlouho, tam se s tím nahodil. Trošku si přeskočil, já jsem šel na střední pedagogickou školu. Dobře, ale jako v tom zpěvu jsi zkusil konzervatoř. No, ale až potom, co jsem dostudoval střední pedagogickou školu. Ty se počkej dostaneme, ale mě zaujalo, že v tom zpěvu jsi zkusil konzervatoř a pak zároveň si dělal operní zpěv. No, já jsem nejdřív zkusil konzervatoř operní zpěv. No. Což bylo vlastně docela vtipný v tom, že operu jsem nesnášel, vůbec mě nezajímala a vůbec jsem se v ní nevyznal. Takže když se mě při přijímacích zkouškách na státní konzervatoř obor operní zpěv, to je zajímavé, že vždycky, když člověk začne hovořit o opeře, že jak se mu trochu jak si změní ten hlas a je to takové najednou všechno hrdelnější, že... Šlo by ti to? Já jsem udělal praktické zkoušky, to je jako zajímavé, jsem to teda opravdu udělal. Prej jsem měl překrásné belkanto. Nevím, co to je. Ale říkej to dál. Já jsem pěkně nasazoval, tak nevím. Ale když potom byly zkoušky, já jsem třeba si vůbec neuvědomil, že mě tam třeba někdo bude zkoušet z hudební teorie. Tu jsem neznal. A když se mě zeptali, jakou operu jsem naposledy viděl, jsem řekl, že žádnou. Takže bohužel mě nepřijali, vlastně spíš bohu dík. A rok na to jsem potom udělal přijímací zkoušky na taky státní konzervatoř na obor populární zpěv. A tam si pamatuju, že jsem byl, možná jsem zaujal taky tím, že já jsem tehdy měl moji první kapelu, Leguár GR. Slavná. Ano, slavná to kapela Leguár GR. Dlouho vymýšlej název. Ano, ne, bohužel právě ne. No, tam to šlo hopem. A já jsem na ty přijímačky, tam všichni zpívali, že jo, tu jako a Summertime a prostě takový ty hity, prostě, který se tam, jako, mě vždycky potom zpětně si říkám, že ty zkoušející, to musí být jako tortura strašlivá, jo. Slyšet to Summertime už po šestý, jo, a nebo hlavní árii mužskou z Drákuly po sedmý, protože se tam zpívaly jenom tyhle věci, tak jsem do toho vlít já s celou tou kapelou. Já jsem se prostě zeptal, jestli bych tam nemohl zpívat jako se svojí kapelou. A oni řekli? A oni vlastně řekli, pak proč ne? My jsme tam naběhli s bubnama, prostě s basou, se všima a zpívali jsme nějakou písničku, to už si nepamatuju jakou. A vím, že Petra Janů, která byla v té komisi, říkala, že mám fantastickou fistuli. To víš, co je. Vím. Jo, to už vím. To už vím. No ne, mě zaujíme, ještě... My, milovníci Phila Baileyho, zpěváka z Earth, Wind and Fire, víme, co je fistule. Ne, mě ještě zaujalo, ty jsi to dotáhl i v té opeře, až do opery Rudá Marie. Ano. Kde jsi hrál Staliňáka. Mhm. Což je údajně, já jsem to neviděl. Ale neřek si to hlavní. V Národním divadle. Dobře, v Národním divadle, ve Zlaté kapličce. No, no dobře, v Národním divadle. V Národním divadle hrál starýho komunistu, který mu Julek dlužil prachy. Já vím, ale v Národním divadle. Kolik to bylo v Národním divadle, co ti Julek Fučík dlužil? Ježíš, to už si ale fakt nepamatuji. Nepamatuji. Ne, ne. No ale vidíš, že ty jsi měl nakročenou k umělecké kariéře, už jako vlastně i od malička, že tam bylo ještě to herectví, taky tady máme důkaz. U nás v Kocourkově. Ano, tady. Já jsem tady ten. Ano. Ne, tady ten. Ano. Tady ten, to jsem já. To bylo hezký. Ano, režie Karel Smiček. No a pak už to šlo, ty jsi vlastně do dneška A pak zahral. Už to šlo a 20 let jsem si v ničem nezahrál. No počkej, ale tam je třeba říct ty slavný film Pupendo a ty jsi ano. Tam měl hrát to. Já jsem tam měl hrát roli, kterou potom hrál Pavel Liška. Vlavkou roli, to jsou ty repráky, no, repráky hír. Repráky hír. Ano. Ale prej jsem nezapsal, nezapůsobil na Jana Hřebejka, protože jsem prej příliš dobře mluvil anglicky. Jo, takhle. No. Takže poprvé ti tvoje... Dobře. Já jsem teda slyšel, že jsi na ten konkurs nedorazil. No a to možná... Jo, takhle. Ty chceš rozebírat i tohle. Ne, já jsem... No já jsem na něj nedorazil. Trošku jsem měl informace. Ty jsi na něj dorazil a mluvil jsi moc dobře anglicky a zlý jazykové tvrdě, že jsi... No já jsem na něj dorazil, ale později. Já jsem měl... Jo, takhle. A to chceš fakt řešit? Ne, já jsem na něj nedorazil z důvodu toho, že
jsem ten konkurs se odehrával na nějakém místě, já jsem tam přijel včas. Autem. Teď mě to začal zajímat. A asi jsem něco špatného snědl. A... Takže si ten konkurs doslova. Ano. No. No a teď je zajímavá myšlenka, co s takovou situací člověk jako udělá, že jo? Tak jako chce zmizet, že jo, okamžitě je domů. Ale to je jedna stránka věci, ale jelikož jsem odpovědnej, už byly mobilní telefony, no tak jsem zavolal tomu castingovému řediteli, že, nebo režisérovi, že se omlouvám, že na ten casting jako nedorazím. A on, ježíš, to je škoda, Honza se na vás tak těšil. Já jsem říkal, já vím, ale prostě jsem takový trošku nějaká indispozice. A je to teda škoda, ale já jsem tady jako před budovou. A on, no tak pojďte jenom na chvilku. Ne. Hlavně to ne. No tak Honza vás přijde aspoň pozdravit. No to už vůbec ne, že jo. No takže jsem se z toho tak nějak jako vymluvil, no. Tak a dneska do dneška. Ale vtipný je, že se mu řekl, prosím vás, jenom teda, já jsem mu to potom teda nastínil, že on pochopil ten důvod, proč nemůžu opustit to vozidlo. Mm-hmm. A tak jsem mu jenom poprosil, jestli by to mohlo zůstat mezi náma. Jo. Samozřejmě. A pak asi za týden jsme někdy hráli z Monkey Business, uváděl to pan Dušek. A hned první věc, kterou mi řekl, tyjo, tak ty normálně si prej prostral ten casting u toho Hřebejka. No. To ne, vůbec nebudeme o tom mluvit, to se vůbec nehodí do televize. Ponechme to jako tajemství. No a do dneška se... Nesmíte to nikomu říct. A mě se líbí, že do dneška hraješ, ale tam... No mám tady jednu z takových jako mojich oblíbených tvejch rolí. Starýho kozla se ptej. No nazdar, už zase zpívá. To strašný prokletí, už trvá stovky dní. Já když si něco říct, tak zpívám z plný plíc. A když pořád zpíváš, tak to musíš říct sám. Na samotě v horách žiju, co s tím nadělám. To stačí, pomůžete. Když žiješ tady v horách, že je čeho se bám. Jenže starý kozel ví, pozor dát. Tyhle zkušenosti člověk teďka zužitkuje, když má dvě malé děti, takže... Kdybych to věděl, jak to celý dopadne, tak těch animáků namluvím víc a naspívám třeba. Jak děti, máš dvě děti, ale ty jsi na to vlastně dost připravený, protože ty jsi tady vnucoval, že jsi vystudoval pedagogickou fakultu. Ne, školu, střední. Střední školu. Já nemám vejšku. Jenom střední pedagogickou školu. Já jsem mohl být vychovatel na intru, no? Učitel v mateřské škole, anebo kdybych si udělal právní nástavbu bachař. A to všechno se ti teďka asi doma hodí, ne? To všechno se mi teďka sice kravecky hodí, přesně tak. Akorát mi přijde jako úsměvná, že se svou konfekční, standardní postavou být bachař by bylo zajímavý, že jo? Kluci, nehrajte si tam, ale opravdu, fakt, nezlobte mi. Já bych byl přísnej, no. Jo, to bys byl. No ale tak to muselo být krásná, ne, Peďák, co? Peďák byl výborný. Na počkej, jaký tři byl třídy, no. No, na tři třídy, jako ročníkový, žáků, což dohromady bylo něco kolem 100 žáků, byli jenom 3 kluci. Chudáci. Respektive 5 kluků. No, ty teda škoda byli v naší třídě, takže poměr byl 27 holek ku 5 klukům. No, přišel jsem tam o panictví, no. Prosím tě. No. A dobrý? Se Štrťandou. Ale, no, tak. Les. A dobrý? Tak, takhle, já bych to asi nehodnotil. Já jsem měl co dělat, abych se nerozplakal, takže jako... Já jsem byl víc nervózní, než když jsem hrál před vyprodanou Lucernou, že to tak jako se nedá poprvé, no. A dobrý, štrťan. A proto ale myslím, že jsem zvolil jako správnou strategii. Jako dobrou Štrťandu si zvolil? No za prvé dobrou Štrťandu, hlavně Štrťandu, která jako už asi všechno nějak zařídila nějak a já jsem jenom tak... Jo. Jo, tak pedagogická střední škola, takže... Všechny předobrazy, které jsem viděl z nějakých takových obstarožních pornografických materiálů, mi byly úplně k ničemu v tu chvíli. Že žádné jako... Nějaké jako sebevědomý sympaťák se fakt nekonal. A vím, že to bylo na chatě. Jo. U nás, ve Skalici. Tak bylo to na Peďáku, tak kdo tě to měl zaučit jiný, než... Že no, to, právě, výborná škola, všechno správně, starší, o trošku... učitelka. Takže
Všechno bylo podle mě úplně perfektní. Do dneška to vzpomíná. Já jsem se s ní rozešel za tři měsíce, ne to ne, a těsně před její maturitou, což jsem asi mohl počkat chvilku. A od té doby jsem se Šárkou neviděl, ale vím, že se jmenovala Šárka. Mm-hmm. No a tak pak jsi to asi vynahradil, ne, život rockového zpěváka, nebo funky zpěváka, nebo populárního zpěváka. A jo, tak. Ale to neznáme, kdybys tak trošku jenom nahodil, jako... Já si myslím, že gentleman... Ne, o těch tisícovkách rozhodně nemluví. Ne. Mě ale zaujala tvoje technika, jaksi seznamování se s dívkami, kde jsi říkal, z nečinností nejdál dojdeš. Já to zkoušel takhle, do 30 a furt panit. Záleží na tom, co tím chce člověk jako získat. No, já... Já se teda přiznám, teď taky je to takový docela velký téma, určitě, a za to se veřejně chci omluvit případným... v úzovkách obětem. Asi jsem se taky párkrát nechoval úplně vzorně, gentlemansky k dámě, když jsem měl jako pocit, že by bylo fajn s ní skončit někde v Pelechu. Jo. Aha. To se přiznávám. Obzvláště třeba posilněn alkoholickým nápojem někde v baru, tak člověk si nikdy řekne, tak a já se vyprdnu na nějaký vykecávání a zkusím to rovnou. Jo, takže neříkám, že jsem se nikdy takovýhle věci nedopustil. Ale je pravda, že jsem jsem jako stalo, že jsem chodil jako s děvčetem, o kterým jsem si myslel, že takhle krásná holka mě by jako nikdy ani nepozdravila. A možná to, že jsem si to myslel, způsobilo to, že jsem teda tím pádem to na ní nějak neskoušel a ona často potom byla nervózní, jak to, že to na ní neskouším, když to na ní zkoušejí všichni. A tím jsem vlastně vyhrál. A dopadlo to dobře. Dopadlo to velmi dobře. To si píš. Ale gentleman samozřejmě o tom nehovoří. Ano, Matěj o sobě říká, že je nesexuální exhibicionista. Ano. Ale zase chápu, tak u tebe jsi měl zásadní sexuální symbol, to tě nasměruje, že už v dětství. Zásadní sexuální symbol? Že ti ano, poznamenal na celý život ve dvou filmech. Dáda Patrasová. Ano. No samozřejmě to, a tebe ne. Jo, taky. No tak vidíš. Akorát všichni kecají, nebo to zatajujou, nevím proč, ale návštěvnících, kde nemá vlasy, jo. A potom samozřejmě vrchní prchní, prostě sprchovací scéna, to jsou jako zásadní předěly dětství. Ano. Tak nic víc tenkrát nebylo, jo. To už nemusel dodávat, vypadalo to, že jsme měli krásné dětství. No ne, takhle, zároveň musím říct, že Dana Patrasová byla přenádherná žena, Jo, jako... rozumím. Ano. No a ještě k té pedagogické škole, tak dneska se ti to hodí. Někde jsem se dočetl, že dcery jsou zvídavé. Jedna se tě ptala, co to je sex. Ano, což ale... by nebylo tak... Ano, ale ona se mě ptala v narvaný tramvaj. My jsme jeli ze školy... No to bylo... Představte si tu situaci, jo. Uh-huh. Sedíte, posadíte se v tramvaji, jedete a teď ona stojí na červenou. A určitě to všichni znáte, ta tramvaj takzvaně stichne. Naprosto. Že to tak jako to vrnění těch elektromotorů, těch serv se zastaví a tak jako dejchá jenom potichonku, všichni tak občas se ozve třeba jo, maximálně. A do toho moje dcera Aneška, tati, co je to ten sex? Takže úplně všichni se otočí. A směrem k nám, někteří tak jako jenom já bych si to i točil na mobil možná. Tak prosím, to si rádi poslechneme. Ano. No takže prostě jsem samozřejmě zvolil takovou taktiku, jako to víš, tak když se prostě dva lidi mají rádi, jako třeba já s maminkou, tak se pusinkujou a tak se tak jako hladějí a objímají a takhle. Je jí 7 let, takže myslím, že to stačí zatím. Myslím, že jsi řekl to, co věděla už ve dvou, ale... Možná ve dvou už praktikovala, ale... No. A stačilo jí to? No, jo, mimochodem celá ta tramvaj pak začala tleskat, takže je dobrý. No. Takže jsi to zvládnul dobře, takže ta pedagogická škola, ta se tam jaksi neměla účinkem. Navíc ty jsi to už chtěl v dětství, pokud vím, ty jsi měl jako dětský sen, že bys chtěl být gynekologem. To trošku je taky jinak. Já jsem chodil do skauta, já jsem skaut, nazdar, a... Takhle vlastně. A...
Však to, pane režisére, otočíme potom zrcadlově ten obraz, aby to nevypadalo. No a ještě jsem měl vlastně štěstí, že jsem hned na základě téhle historky nezískal přezdívku, protože tam se získávají přezdívky. Vlastně. Byla to moje úplně první výprava v oddíle. A byli jsme asi tři nováčci v tom oddíle, vyšli jsme nějakou výpravu, seděli jsme, myslím, že v nějaký takový nějaký místnosti v kruhu a teď oddílovej vedoucí říká, tak tady máme tři nový členy, takže by nám třeba o sobě něco řekli, že jo, jako co dělají, co studujou, nebo kam chodí do školy, čím by chtěli být. A já jsem asi týden předtím viděl v televizi velice zajímavý dokument o speleolozích. To se nedá vyslovit. Což jsou průzkumníci jeskyní. Jenomže, když je vám 12, prostě, tak se to nějak všechno pomotá. No, takže jsem řekl, ahoj, já se jmenuji Matěj, jsem na základní škole, mám rád čistu na kole. A čím bych chtěl být? Já bych chtěl být gynekolog. Nikdo se nesmál, všichni na mě koukali. Teď vemte si, že samozřejmě Scout je taková jako utaženější mládežnická organizace. Já mám na to samý dobrý vzpomínky, všechno fajn, ale je to přece jenom takový, nesmí se tam mluvit prostě, že jo, prostě to takový, takže jako všichni koukali a ten vedoucí se teda osmíl, říkal, prosím tebe, proč? A říkal, no to je přece strašně zajímavý povolání, že jo, oni mají ty helmičky, tam jsou světilkama, se slaňujou do těch jeskyní, proskoumávají ty díry. Proskoumávají díry. No. Teď tam kape voda, že jo, prostě krápníky, že jo, prostě. No takže mě v tom nechali vykoupat asi 5 minut a pak ten vedoucí říkal, ty myslíš asi spelo. Já říkám, no říkám, no. A pak byl ten výbuch toho smíchu. Ale naštěstí teda asi se zdráhali mi v tu chvíli dát nějakou přezdívku, protože Bůh ví, jak by to dopadlo a nesmí se tam mluvit prostě. Takže nakonec jsem získal velice nonchalantní, takovou pořádnou chlapáckou jako přezdívku Grumlík. Grumlík. To je podle hudebního nástroje grumle, takový drnkací, na který jsem se naučil hrát zase ve folklorním souboru Rosenka, kde jsem byl předtím, a furt jsem na něj brnkal, takže grumlík. Proto grumlík. No to je hezko, a to ti říká do dneška někdo? Ne. Ne. Jo, jenom Roman Týc ze Stohoven, což byl můj bratr z oddílu. Dobrý základ. Ten a ty bys máš hezký vzpomínky. Máš ještě tu krásnou oranžovou Tatrovku velkou, co jsi s ní spinkával? Ne, ty máš ale opravdu vždycky trošku pomotaný. Já jsem spávával, já jsem totiž, to si pamatuju, to byl tak rok 85-6, jsem dostal krásnou sanitku, nebudu říkat tu značku, ale ona byla podstatná, na Bovden. To už si dneska děti asi nepamatujou. To nebylo na dálkový ovládání, ale na šlahou, na Bovden. No. A mně se tak líbila, já jsem ji úplně tak zbožňoval, že jsem s ní skutečně asi 2 noci spál. Je takhle, já myslím, že teda to byla ta třička. No, já tu značku nebudu říkat, začíná to na Mer a končí Cedes. To si je zmáte, vůbec nevědí jako to. Já jsem se ptal, jestli máš, ty jsi šel jinak sběratel, ne? Ty sbíráš lecos, nebo sběratel. Já sbírám, hele, já mám rád, takovou, máš jako, hodně kolem sebe věci. O tom mluvím, já sbírám boomboxy, neboli gedoblástry, co jsou starý radiomagnetofony, takový, co nosili prostě černoši na ramenou. Ale pak mám ještě jednu takovou zajímavou úchylku, o který jsem možná nemluvil. A napadlo mě to, že vzhledem k tomu, kdo tady dneska bude, že se toho trošku týká. Já se totiž strašně rád koukám na starý socialistický seriály. Už si myslím, že jsem docela znalec. Mm-hmm. A abyste pochopili, já jsem jako poměrně silný, jako protikomunisticky založený celý život. Ale tady mě něco na tom tak nějak jako... Není to nostalgie, protože já jsem to v mládí nenáviděl, jo. Jak šlo, jak se babička začala koukat v neděli na nejmladší zrodu Hamrů, tak já... Že to je tak nudný, ta hudba příšerná, temná, depresivní, teď je to ještě černobílý. I když my jsme měli černobílou televizi, takže... Já viděl Vinetu a v barvě, až když mi bylo 20, takže... A byl to úplně jiný zážitek. Ale je pravda, že teda tím, jak jsem se začal o to zajímat, tak jsem našel i seriály, které jsou tak běžný, protože Muž na radnici, Okres na severu, ten, že jo, Zeman, teda major,
případů. Tak to je pro každýho, to je easy, jo, to je easy prostě jako listening, to se pěkně na to vlastně kouká v uvozovkách. Ale pak jsou věci, které už jsou prvopřelejší, prasárničky, no. Takže já mám, kromě teda, proto to zmiňuji, vynikající jsou chlapci a chlapy, to je opravdu, ale furt to ještě, to pozor, to jde, to je koukatelný, jo. Ale já mám teďka novej úlovek, ale ten řeknu až nakonec, ale... Jeden ten seriál se jmenuje Zákony pohybu, který si vůbec nepamatuju z dětství. Je z konce 70. let. A to, jestli někdo z vás dá v kuse tři díly, tak má ode mě Tatranku, protože jako to se fakt jako nedá. Ale já to mám jako studijně, to je tak jako... Ale zároveň doporučuji ten seriál z jednoho důvodu. Já vždycky doporučuji lidem, který se mě tady, jaký to bylo za komunistů. Říkám, koukni se na tenhle seriál. Protože to se odehrává v prostředí státního podniku Radiana, který vyrábí radiátory, ale nemá dostatek litiny na to, aby vyráběli radiátory. Zároveň ty radiátory nejsou na trhu, takže je furt někdo otravuje, že potřebuje radiátory. Problém je, že tady... Půlka zaměstnanců nedělá, protože dělá mezi tím melouchy. Jo, gynekolog je v tom okresním městě jenom jeden, takže ženský nemůžou chodit do práce. Mateřská škola je taky jenom jedna, takže půlka těch ženských musí dbejt dopoledne s dětma. Takže tohle to všechno jako vlastně v tom seriálu je. No a úplný peklo, to jsem viděl, teďka to jsou Rodáci. No to je pecka. A to jsem viděl naposled v tom roce, když to jako bylo, a pak jsem si na to vlastně vzpomněl, že tenhle ten seriál jsem ještě neviděl. A to je pecka. Jo. No. To tehdy se to o tom zpívalo, ne? 20 večerů jsem čekal jako vůl, kdy Vytásek odhodí hůl. Ale pamětník. Ano. Takže takovýhle věci ty sbíráš. No já ale krom toho, že sbíráš různý věci, ty jsi fanda do fotografie, respektive do jednoho fotografa. Dostal jsi od, myslím, že od manželky dárek. Ano, to je krásný, jako takový ten roztomilý trapásek, jo, že já se s ním osobně znám, jsme, myslím, dobří přátelé, je to podle mě jeden z nejlepších fotografů v dějinách České republiky, jmenuje se Tono Stano. Mm-hmm. Já jsem to tak říkal manželce a my spolu ještě občas taky se potkáváme na jedný takový akci, kde on často ty fotky dává tak jako ceny, jenomže já nikdy nevyhraju a ty fotky nemám. A já bych hrozně chtěl mít doma nějakou fotku od toho Nastana. A manželka teda si to vzpomněla, protože jsem o tom několikrát mluvil, měl jsem narozeniny, ona mi přinesla dárek, já ho rozbalím, tam vidím krásnou fotku a když se kouknu, od koho ta fotka je, tak je tam jméno Robert Vano. Ten fotí ty kluky, ne? Tohle byla holka. To si ještě... Pozor, je třeba říct, že Robert Vano je vynikající fotograf, který se mi líbí taky a tahle fotka je krásná. A teď ale co s tím, protože já jsem hned pochopil, kde je ta chyba. A Tereza, moje žena, tak co? Šťastný, to... Já jsem to scháněla dlouho a já... Biláčku, to teda... Děkuju, to tě teda opravdu to strašně překvapila. To. Já vůbec nevím, co na to říct. No hele, vydržel jsem asi 10-15 minut, 10-15 minut jsem přemýšlel, jako mám jí to říct, nebo tohle, to. Ale pak jsem to udělal, myslím, že jsem udělal dobře. A vlastně jste spolu? Jsme a doufám, že budeme i potom, co teďka vyprávím veřejně, ale je to krásný zážitek, vlastně je to hezký. A moje žena mi chtěla udělat radost a udělala mi. A nejenom tou hezkou fotkou, to Roberta Vana. A že si vzpomněla. A myslím, že se i tomu zasmál Tono Stano. Ano. A až to budu vyprávět Roberto Vano, tak se taky tomu zasměje a bude to hezký. Já to říkám, protože... To je velký problém si to nespléci teďka. Ano. Já to říkám, protože ty máš narozeniny, buď tě budeš mít za pár dní, nebo jsi je měl, to záleží, jestli jste v divadle, nebo se díváte na televizi. To je vždycky problém. A takže... krásné narozeniny takové, půl šišel, ano, kulaté. Ano, 45. A to je hezký, ne? Nevypadám vy? Ne, vypadáš to nejmladší. Já pro tebe něco mám. Ne. To je nejlepší. Ty vole. To je jako vážné. To je jako vážné. To je vážné. Tak si to jíží. Děkuju. Já tady to vás signovaný. Prostě jenom děkuji. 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 Děkuji.
chtěl jsem nějakého kluka, aby na tom byl, neměl. Ten nefotí kluky nikdy. Právě, no. Ale fotí podle mě nejkrásněji ženy. Ano, a to je krásně. Tak konečně máš toho správného Slováka, no. A... Já jsem úplně dojatý, já jsem jako omlouvám. Jsem... Proto jsem dělal až na závěr, protože budeme mluvit někoho jiný úplně. A... Můžeš si objednat zase, to je výhoda alkohol. Dáme na střídačce. Tak. A ostatní hosti nebudou mít co pít. Dobře.